Takže ahoj všichni, jméno je Flaška.cz a já vás vítám u dnešního videa. Dneska to bude první díl ze série Road to Unreal. A dneska se naším cílem bude se dostat do Diamondu. Tak, jdeme na to. Na dnešní video jsem si vybral tenhle skin Jackie, což je zdarma skin, když dáte Gold 2 v Racing modu. Přidal jsem si k němu Harley Hitter a tenhle glider, protože mám pocit, že tyhle dvě věci se hodí úplně ke všemu. Tak jo, jdem zapnout hru a ozvu se až budu ve hře. Také je důležité zmínit, že nejsem žádný profesionální hráč a že se jen tak snažím. Na rankedy většinou padám sem nahoru, potom nejdřív sem a když to je A, jdu sem a pak sem. Takže nejdřív padat sem, tam jsou když 3 čestky a na začátek úplně nejlepší. Další důvod je, že tam máš high ground, takže kdyby letěl někdo sem dolů, tak ho můžeš zabít high groundu. A to se vyplatí! Dám si glider už teď, aby se nedoletěli. A taky bych vám chtěl říct, že pokud mě ještě neodebíráš, tak to jich naprav. Červené tlačítko dole pod videem a rovnou vedle můžeš kliknout tlačítko zvonečku. A pokud se ti bude video líbit, což doufám, tak klikni na tlačítko lajku a napiš nějaký hezký komentář. Páte, že tu s náma nikdo neletí, což je dobře. Aspoň budeme mít co nejvíc lootu pro sebe. Jak vidíte, 3 čestky, všichni si je vezmeme. Je tu i spousta barelů. A jdem tady přes ziplineu. Tady jsem, ale někdo tam nevidíte. Ten taky má dole hodně barelů, tak to můžeme jenom pušnout. Ale nejdřív bych si tady chtěl ještě nějaký věci najít. Půjdeme si ho teďka náboje. Tak, vykoupíme ho. Zaběhla možná sniperku. Tak, tady padla sniperka. Vezmu se 4 plingery. Vytěžím pár kamení a můžeme ho jít pušnout. No a jdeme na něj. Tak už tady není. Nevadí. Znovu jsem ty barely, co tady nechal. Já se zase jenom vykašlu a půjdu tam nahoru na launchpad. A půjdeme si proti coinu. Že tady nahoře je launchpad, anebo tam je launchpad. Ještě u toho launchpadu je taková čistka. To už můžeme nebo nemusíme vzít, já se vezmu s pistolkou. Protože to je v té zóně hrozně OP. Možná tenhle launchpad jsme měli high ground. A měli přehled na to, co se děje tady dole. A chtěl by to trochu akce, nemyslíte? Někoho fightí ty boti, takže tam asi někdo bude. Než zabiju. A tak jsem běžel. Takovou běžel, kvědou hotel. Tak je to strategie. Zajdeme si do trezoru. Jsem vždycky hrozně ztracený, když hledám trezor. Ale myslím si, že to by to mohlo být tudy a je to správně. Tak, co na to trezore, nějaký čestky a vezmu si možná toto, prostě co máme za vylepšení. Tady dáme větší zásobník. Tady to držátko. Tady slyším nějaký kroky. Bojím, aby to nikdo nebyl. Není to úplně příjemný. Ten kanálem Twitch. Je trochu blbé, ještě nemáme žádný movement, ale snad časem najdem. Samozřejmě důležité velice je matro. Tak jo, tady nesmíme, tady nesmíme podcenit. Vezmeme si auto. A aby se tam v té zóně byli co nejrychleji. A pokud byste chtěli sérii Road to Unreal, ale v Rocket Racingu, pro tohle video dejte 10 lajků a uděláme pokračování, ale Road to Unreal v Rocket Racingu. A než to bude jedno video, ale bude to rovnou celá série, dokud Unreal nedám. Rychle medkit ještě, mám čas. Hrozně se mi líbí na téhle sezóně to, že můžete chodit při healování, přijde jako velký plus. Týpek má hrozně málo. Je tak jedno.
Ale zdrhl, nevadí. Pokud se mi podaří i tahle hra pořádně, tak jsme mohli dát rovnou v téhle hře rank up a nemuseli bych hrát více her. No, možná se mohli pro tu kešku. Matro procesně natěžíme, je to důležitý. Takže vážně tohle nejde natěžit. Aspoň tenhle strom jde natěžit, hurá. Finally! A tady zkusíme se podívat na parku, jestli nikdo nejede na vlaku. Asi tam nikdo nejede, to je dobře, aspoň nás nebude nikdo prudit. A v klidu si vezmeme tu kejsku. A tady někdo před náma, aspoň nějaká akce. Dostal za 30. Nice. Kde mě to shotguna zachránila. Já vezmu si radši tohle SMGčko, než tamto. A vezmu si tu kejsku. Ale moc matra tady nemá, a jo, to tady měl matro, tak jsme v pohodě. Aha, ještě někde jiný vypořádá. Co to je? Ne dole, nebo kde? Tak já jsem si nechal... Jde, jak se hraje? Perfektní kill, zahrané takticky dobře. Nechal jsem si vzít, teď abych ho uklidnil, jakože vyusnu na vavřínek. A překvapil jsem ho. Jsem to teď vzal plnou zpátky a editnul to a dám mu totální bomby. A nějaký ještě jeden ubožák, to je super, kámo. Jsem překvapený. Tam ještě tady. Nevadí. Dobře, dáme ještě jednu hru, ale teď už jsme mohli. O, jsem mrtvý. Kámo, prostě borec, prostě. Já, ty si stranu, že mě vyžere nějaký jiný týpek? Ne. A few moments later. Teď ten bodle padá podle mě hodně lidí, takže teď je důležitý. Ještě důležitější než kdy předtím. To říkali, a jo, my jsem ten týpek bude dřív. Výborně vypadá, že to máme my. Ne. Výborně máme kill. Vidíte, už jsou tady mondi. Proto je důležitý landing. Teď nám to zachránilo krk. On dopadl trochu níž. A neustál to. Máme si minis. Barely. A jdeme se podívat tam dolů. To určitě taky někdo bude. Tu dáme snipe. Pojď, dostav se. Dole se. Dobře, já mu pušnu. No, to už je borec zdrhá, proč ví, proč komu hraje. Dobře, kašlu na něho. Dostej pro náboje, pro loot. A třeba ho zabijeme někdy potom. Dobře, jdeme hrát do toho pro tu coinu. A tady to fajtí. Jdeme zase tam nahoru. Nevidím. Nebo tam nějaký bot. Už ho fajtí, jak rychle tam. Než ho zabije a bude mít coinu.
Říká to, že má lol, protože byla super handicap a letí běhá bludištěm. Neví kde. Mrtvá. Minus 1 super hrdinka. No to je týpek, který vyžere teď za změn, no tak to je super. Jsem šťastný. Nehně. Mám přebyto. Boj ti pušníte ho, dělej to. Mně se nepřipadá zase shotguna. No, to nešlo. No, ta shotgun se prostě nechtěl se žádnou přebít, prosím, lepší máme ranka, 2 kg. 36. místo. 90%, no a poslední hra, no. Tak teď už musí. Ze starou, co se mi stalo, už umřel jsem na landing, mi sebralo 7%, což se mi fakt nelíbí. Takže opět letíme na jistotu sem a snad už ten tuhle dáme, což už sice říkám už o 50. ale věřím si. A pak, že neumím hrát sniper. Vůbec už má shieldy, jdem. Mně se prostě vybije shotguna do Mám tohle čestku a jdu někam do háje, takže tam dolů fakt chodit nebudu. Uvidíme. Odkud vyleze. A proto nepodceňujte sniper. Takže máme šíleně moc coinů. Ten poslední brát nebudu, protože byste přesně viděli, kde jsem. A nebo no, vezmu. Abych se přiznal, tolik coinů jsem ještě u sebe v životě neměl. Ale teď už tam mega majzla, protože všichni prakticky ví, kde jsem. OK, a teď jsem to třeba podcenil to okénko. Ale to jsem totálně nejzrazebný. Přijdu nahoru. Dobře, to jsem medkit rychle. Tak, 27 mu zbylo, no way. GG, druhý místo. Prosím rank up, prosím, smutně koukám. Ale mohlo by dopadnout 1 kill, druhý místo. A jsme tam lidi, Diamond 1. Juchu. Diamond 1, 21%. Jsem spokojený, úkol já jsem splnil. Dnešní cíl jsem splnil. Jsem šťastný. Nebyl to sice win, ale druhý místo se taky počítá. Budu moc rád, když hodíte like, odběr, sdílejte to všem kámošům a já tady ještě rychle vyberu Battle Pass rewardy. A pro dnešek to bude všechno. Tak zatím čau.